Asi stopera bych chtěl zkusit jednou. Sice nemám na to vejšku, ale určitě bych chtěl zkusit stopera někdy. Myslím si, že to možná i přijde někdy časem, ale určitě mě by bavilo jako hrát stopera. Asi, když si vzpomínu na reprezentaci a byli jsme vlastně na kvalifikaci U19, teď přesně nevím rok, ale byli jsme v Itálii a my jsme všichni měli očekávání, že jen do Itálie, že budeme hrát na velkých stadionech, protože to byla kvalifikace na Euro. 19. ještě k tomu, ale my jsme vlastně nás dali na vesnici nějakou a první dva zápasy jsme odehráli fakt jako tam nebyly skoro ani záchody. A vlastně tam se ty zápasy ani nepovedly, oba dva jsme prohráli s Polskem a s Řeckem, si myslím, že to takhle nějak bylo. A jako to bylo fakt takový zvláštní, že na takovéhle úrovni jsme hráli, na takovéhle hřištích. No. Nějaký teleport nebo něco takového, asi jako, že bych prostě byl někde s balónem a potom bych se rychle mihnul někde jinde třeba před brankou a asi teleport nějaký, no, že by mě lidi neviděli a prostě bych byl takový teleportační. Jo, asi bych mazal domů rychle do Komárova a buď bych se zeptal nějakého kamaráda, jestli mi nějaký nepůjčil, anebo mám doma určitě nějaký kopačky starý a prostě bych je vzal, no. Kdybych si měl nějaký kopačky obvázat, tak prostě bych musel nastoupit a bylo mi to jedno, no. Hlavně, aby se odehrálo, no. Doma jako starých, roztrhaných, to jich mám jako třeba 20 párů, jich tam je, no. Já mám tam i nějaký kusy, který jsem jako, se kterými jsem něco zažil a takže ty tam mám jako schovaný takhle někde a doma. Ty bych už asi možná ani na nohu nevzal, protože jsem s nima třeba něco zažil a ty tam právě mám jenom takhle na výstavu, no, doma. Tak Kozla to všichni asi ví, že mám rád. Tak to byla taková moje vždycky oblíbená písnička, kterou jsem vždycky někde zpíval, když jsem byl. Ale která by mě jako asi definovala nejvíc, tak to bylo asi, vždycky jsme si zpívali s dědou hodně, i třeba s kytarou k tomu, a když jsme jezdili na Spartu hodně, jsme poslouchali Blaník, tak jakoby já jsem velký nadšenec Karla Gotta, takže asi nějaká písnička od Karla Gotta, no, třeba Být stále mlád, mám strašně rád. Vzor. Já jsem měl jako víc vzorů fotbalových, ale takovej ten můj asi od malička byl, protože jsem fanoušek Chelsea, tak jsem samozřejmě takhle zabrousil do té Chelsea, tak Frank Lampard byl pro mě asi jakoby ten největší vzor a asi kvůli tomu, že jsem dřív hrál taky jako menší středního záložníka a i teď jsem se do té pozice vlastně vrátil, tak vlastně Frank Lampard by byl asi nejblíž. No. K tomu, kdybych to měl jako přidat, tak ještě byl vlastně rival Steven Gerrard a ještě mám, jako jsem měl rád jako hodně z dřívějška Pavla Nedvěda. No. Kdybych měl takhle říct jako tři tyhle ty pozice nebo krajní záložníky nebo střední záložníky, tak bych asi řekl tyhle ty. No. VAR. Nechtěl bych, aby bylo VAR. Jakoby, tady v druhé lize není, ale myslím si, že to ubližuje jako celkově fotbalu VAR. Myslím si, že už té technologie a všeho kamer je prostě moc a já jsem měl rád dřívějška, když prostě někdo nebo udělal někdo něco navíc, i třeba kdyby dal někdo gól neprávem, tak prostě to k tomu fotbalu patří. Rozhodčí prostě dělají chyby, fotbalisti dělají chyby, takže si myslím, že ten VAR bych jako prostě jsem proti tomu a zrušil bych VAR jako. Tak do brány bych dal Gigi Buffon. Pravé obránce by byl pro mě asi Dani Alves z Barcelony, nebo já si ho pamatuju hlavně z Barcelony. Stopery bych měl Rio Ferdinand z Manchester United a John Terry z Chelsea. Levýho obránce bych vzal Roberta Carlose. Doprostřed zálohy Frank Lampard, Steven Gerrard a na dně bych vzal asi ty, koho bych tam dal, no, takového šikovného. Zkusím někoho z Česka, tak třeba Tomáše Rosického, ten by se mi tam líbil. A krajní záložníky zleva Ronaldinho, zprava Messi a v útoku Didier Drogba. Teď si vybavím, že jsme hodně fandili u nás doma, jakoby s hodně kamarádama, když bylo finále Ligy mistrů Bayern Mnichov Chelsea. Vlastně když Petr Čech vychytal pro tom penalty a všechno, tak asi tady ten zápas bych chtěl vidět, no. Nejvíc. Finále Ligy mistrů, no, by bylo asi nejlepší nastoupit, no celkově asi ne finále, ale prostě zahrát si Ligu mistrů nebo Evropskou ligu ještě znovu a hrát základu na nějaký tým třeba v zahraničí nebo i třeba tady v Česku a znova slyšet jakoby tu hudbu předtím a jako asi Liga mistrů by byla nejlepší, no. Prostě
odehrát nějaký zápas v Lize mistrů, by se mi hodně líbilo. To mi zrovna, to nebyl fanoušek, to byl nějaký zrovna můj kamarád, ale to bylo vtipný, že musíte vyhrát, vsadil jsem na vás hodně peněz. Takže jakoby to je takový vždycky, asi to je takový nejčastější, no, jakože vsadil jsem na vás, vyhrajte, takže to je takový, jakože se nad tím trošku pozastavím. A jakože bych něco vtipného zažil, to ne, to spíš jako ať se daří a ať vyhrajeme, a to je takový ta klasika, ale tohle to je takový, že občas kamarád mi nějaký napíše, že vsadil jsem nějaký peníze a tak ať vyhrajeme, no, takže tak. No, tak jakoby já je dávám rád všem třem, i když jsou hodně kvalitní, ale co jako vždycky máme takhle, tak jakoby s Meldou se hodně hecujeme, s Martinem Melicharem, protože ten vždycky, když mu mě něco chytí, tak mi zařve něco, já zase, když mu dám góla, tak to je to prostě takový, že se hecujeme navzájem a on jako vlastně mě minule nazval trošičku, to by vymyslel Pinocchio, jako ono to je pravda, že si občas něco vymyslím a kecám kraviny, to já přiznám, ale on je to takový náš Shrek kvůli těm svým týkadlům, co tam má, ale on je takový obrovský a všechno, ale že asi Meldovi, no, ale jak říkám, všechny tři golmani máme šikovný a jako s Meldou se asi nejvíc hecujeme, trávíme spolu nejvíc času a beru to tak, jako, že se takhle jako máme rádi, no, a právě o tom to je, takže se v té kabině nějak berem a na hříši se můžeme tolikrát seřovat, nebo naopak se vysmát, ale potom přijem do kabiny a už je to dobrý, takže tak, no, já jakoby máme rád všechny tři golmany a celou kabinu a jsem rád, že to takhle teďka běží a doufám, že takhle budeme v tom pokračovat i dál. Jsme mladý tým, vlastně tady máme přes 30 jenom Vagiho a Hužbyho, když se nepletu. A jakoby Melda je blázen na tohle ty věci a je to golman, takže většinou golmani tyhle tu srandu po zápase dělali, tyhle ty pokřiky. Já jsem taky takový blázen, takže jsem taky zpíval a rád zpívám, rád se raduju z každého vítězství. Takže je to takový jakoby až přirozený, jakože to je přirozeně hezký, že vlastně jsme se nějak jako takhle doplnili, už vlastně minulý rok jsme to začali a teďka v tom pokračujeme. A jakoby nikdo s tím asi problém jako extrémní nemá, že jestli trenér by přišel, že by to měl dělat někdo starší, takhle to neberem. My se tady každý respektujeme a tak by to mělo být. Takže myslím si, že Hužby s Vagim jsou ty starý, jako my starý, uvozovkách starý, který jakoby jsou na nás hodný, který když potřebujeme něco vysvětlit, no, i když potřebují zařvat, tak zařvou a my to od nich bereme. No. Takže takhle. No.